Tak teďka jsme v Uherském Ostrohu, na zámku, na nádvoří a vy jste vymysleli zajímavou předvánoční akci. O co se vlastně jedná? Jedná se o betlémské putování. Tady už jsou ostržené zvyklé na to, že kolem Halloweena jsme dělali zámecké bloudění. A protože jsem si řekla, že už bylo dost těch negativních energií a chtěli jsme tady na zámku rozsvítit něco právě tím pozitivním, tak jsme si řekli, nejkrásnější bude, když lidi pozveme do nebe. Takže jsme udělali betlémské putování a vlastně nám tady stojí svatý Petr u nebeské brány a pouští lidi do nebe, kde můžou potkávat jednotlivé svaté, kteří předcházejí Vánocům, to znamená svatého Martina, svatého Ondřeje, Lucii, Kateřinu, Barborku, až vlastně celá ta jejich trasa skončí v Betlémě, kde máme teda svatou rodinu i s malým Ježíškem, jsou tam pastýři, je tam živý pejsek a tak dále, takže si můžou jakože zažít takový krásný, na chvíli si vyzkoušet, jaké je to v nebi, aby jsme se pak podle toho chovali a mohli se tam jednou vrátit. Ano. A řekněte mě, inspirovala jste se někde, nebo jak vás to napadlo, že je to něco, že jo, co si myslím, že tady neznáme z okolí nikde. Ne, to jsem si vymyslela. Myslela, úplně tak jste dělala jste a říkala jste si. Říkala jsem si, co pozitivního tady ano, udělat. Ano, chybí nám ti svatý prostě ve skutečném životě. Přesně. Aha. A ještě mi řekněte, co ti další svatí, když tady lidé jdou, co všechno, jak je potkají, v jakých třeba pozicích nebo dělají něco. Tak třeba je to krásné, že hnedka za branou, kousek na prvním stanovišti svatý Ondřej, a protože to byl původem rybář, tak tam má skutečně káť a tam má živé kapry, takže i na to se děti můžou podívat a dostanou od něj vlastně kouzelnou šupinu, která jim přinese boží hojnost na celý další rok. A pak jsou jednotlivá další stanoviště, třeba máme tady vlastně i vstup do zámecké galerie, kde je výstava Anděle nad Ostrohem, takže si můžou ještě zabrousit mezi ta andělská díla. No, pak máme určitě svatého Mikuláše, ten nemůže chybět, zase dostanou nějakou tu sladkost od Mikuláše, ale pozor, jako zámecké věži. Máme nejen svatou Barborku, která teda za života byla zavřená ve věži, ale samozřejmě dole úplně u úpatí je už vchod i do pekla, takže jestli někomu to nebe se nebude líbit, tak ty dva čerti tam hlídají a jsou schopní tam teda někoho zanést. Ale máme tu i svatou Lucii a teda v tom Betlémě tam vlastně anděl se s ním a se všema dětma rozloučí perničkem. Dobře. A já se ještě zeptám, máme skoro konec roku. Mě by zajímalo, jak byste zbilancovala třeba ostrožskou kulturu za letošní rok. My jsme si o tom povídali a vy jste viděla to dobře, že jste měla zájem, že i lidé měli zájem vlastně chodit na kulturu a že to s Ostrohem není tak špatné, jak se občas zdá, že lidé sedí jenom doma. No, já jsem byla nadšená. Mě opravdu ostrožení letos tak mile potěšili, že já jsem z toho měla radost celý rok, protože vlastně poprvé se mi třeba letos stalo, že jsem musela bohužel teda lidi posílat z akce domů, protože se nám prostě kapacitně nevešly už na třeba na pohádku, když jsme tady měli, ale opravdu jako nemohla jsem si na návštěvnost vůbec stěžovat. Dobře, tak hodně štěstí do nového roku. Děkuji.